Panu Izerovi, vyměním dvě sestry 17 a 12 let za vaše auto, spotřeba stejná. Petr. Já myslím, že auto má menší teda. Až to doroste. Pane Izer, jak často si myjete vlasy, Šimonova? Pokaždý, když pustím vodu. Dotaz, jste ve svém soukromém životě také takový divoch? De Uxová? Ne, ani náhodou. Pane Izer, chtěla bych se vás zeptat, jak se češete, zepředu dozadu nebo zezadu dopředu? Já to beru, jak to vyjde, kůží od špeku, vždycky to také přejedu. Pane Izer, jste takhle prdlej? Takhle prdlej jste od přírody, nebo jste to po někom zdědil? Tak o mým dědovi se říkalo, že s ním v práci byla sranda, a o tátovi taky. S dědou jo, ale s tátou se to moc nezažil, ten byl docela ostrej doma. Ještě máte velké auto, abyste byl vidět, paní Benešová. Já se v malých bojím, tak proto mám velký radši. Takže já jsem dotazy zodpověděl všechny a ten dotaz s těma ségrama ještě bych je rád viděl. Já to zvážím.